Ahoj, já vás vítám v dnešním videu a dnes se podíváme na to, jaké baterie jsme vybrali pro naši dodávku. Podíváme se na to, jakým způsobem jsem je já vybíral, na co jsem si dával pozor a jak s nima budu pracovat. Tak jdeme na to! V minulém díle jsme izolovali dodávku a jak to probíhalo, odkaz najdete vpravo nahoře. Takže pro naši dodávku jsme si vybrali baterie, které jsem kupoval zdaleka. Kupoval jsem je až z Číny, protože tam se dnes v podstatě vyrábí vše. Tak, přišel mi balík, dlouho jsem vybíral, jaký baterie se vůbec zvolíme pro naši dodávku. I když rozhodování, který typ baterií byl docela jednoduchý, tak složitější bylo vybrat, od koho je vlastně vůbec koupit. Každopádně na začátku, když si nějaké baterie koupíte, je vždycky dobrý si ten balík zkontrolovat vizuálně, kouknout se na rohy, jestli nejsou odlučený, jestli tam nejsou někde nějaké otvory, tady to vypadá, že je všechno v pořádku. A po případě, kdyby tam bylo nějaké poškození, tak si to nafotit, abyste mohli mít nějakou dokumentaci k tomu, kdybyste dělali nějakou případnou reklamaci. Já už jsem to nevydržel a musel jsem je načnout, tak jdeme na to. Takže jsem tady k tomu dostal kytlíček, jsou docela krásně zavolený, dokonce tady jsou i krytky na rohy, což je super, což by mohlo značit, že se vybral snad dobře. A jak je vidět, tak jsou fakt krásně zabalený, jsou, že tam toho molybdenu fakt hodně, takže jsou docela dobře ochráněny. A ty znalejší už asi ví, o co se jedná. A jedná se... Docela těžký. Jedná se o LiFePO4 baterie. Jsou to dneska docela používané baterie právě na ty dodávky. Protože mají hodně výhod, který si tady právě shrnem a řeknem. A nějak celkově bych chtěl shrnout, jakým způsobem já jsem postupoval a co jsem vlastně na nich řešil. Tak jo, a teďka bych vám chtěl ukázat, jakou sestavu jsem tady vlastně jako zvolil. Tak, asi po 3 měsících, kdy jsme baterie objednávali, tak nám přišly. A je to docela blbý, protože ty baterie jsou docela drahé a člověk nikdy jako nemá úplně moc jistotu, že z té Číny to opravdu přijde, protože určitě máte taky zkušenost, že když takhle něco objednáte z Číny, že to taky třeba vůbec nemusí přijít. Naštěstí nám to přišlo, takže baterie máme, což je prostě super. A máme ty, co jsme chtěli. Když to teda celé shrnu, jeden článek tohleté má 3,2 V a kapacitu má 304 Ah, což je poměrně dost na takovouhle malou baterii. Dneska se využívají častěji, protože mají výhody, kterými si teďka shrneme. Jednou z výhod, co tyhle ty baterie mají, je právě bezpečnost. Udává se, že jsou jedny z nejbezpečnějších baterií a to z toho důvodu, že nevytékají, nedochází k explozím a nehoří. A jsou docela odolné vůči splanutí a udává se, že vydrží 400 stupňů, takže pokud bude něco hořet, tak pravděpodobně ty baterie budou poslední to, co bude hořet. Což je super u těch baterií. Další z výhod, proč jsem je vlastně volil, je životnost. Tyhle ty baterie mají životnost 1800 až třeba 3,5 tisíce cyklů, což je o dost víc než právě ty klasické baterie. Pak se můžeme bavit třeba i o hmotnosti. Normální trakční baterie mají o dost větší hmotnost než právě tyhle ty články. Když spojíme 4 články do sebe, tak máme celkově 12 V, takže tahle ta sestava nám udělá 12 V. Což když porovnáme s klasickou baterií, a podíváme se na ampér hodiny, kolik má tato baterie a dali bychom k tomu adekvátní baterii, co se používá normálně do automobilu, ten rozdíl by byl dost znatelný. Nejprve bych chtěl zmínit, pokud budete mít v plánu koupit tyto baterie, tak je z největší pravděpodobností budete kupovat v Číně, pokud si je chcete sestavit sami, a nebo pokud je koupíte v Česku, tak už často bývají sestavený a jednotlivý články si tady nekoupíte. Můžete najít, ale pravděpodobně pro vás bude stejně nejvýhodnější si je koupit přímo od výrobce, za první v rámci ceny. Každopádně já jsem volil to, že jsem to kupoval přímo od výrobce,
A jednou z těch důležitých faktorů je právě ta cena. A nemám problém si s tím pohrát, sestavit si to, takže tohle byla pro mě ta cesta, kterou jsem chtěl jít. Dlouho jsem teda hledal, kde vlastně ty baterie koupit. Komunikoval jsem zase s Kuba prodejcema, každý vám navykládá věcí, že jsou jeho baterie nejlepší, ale jak se vlastně v tom celý vyznat, bylo pro mě docela těžký, protože já jsem je vlastně kupoval poprvé, nemám s tím zkušenost a tak nějak jakoby najít, který baterie teda vlastně koupit, nebo spíše vím, který baterie. A věděl jsem, že chci koupit prostě 304 Ah, což je vlastně nejvíc, co se dneska prodává na trhu. Nejsou zase tak otestovaný. Více otestovanější jsou právě 280 Ah, takže pokud budete kupovat ty, tak tam máte větší jistotu, tyto nejsou zase tak otestovaný, ale snad budeme doufat, že by to tak mohlo být. Chtěl bych teda zmínit, že tohle jsou baterie teda s označením 304 Ah, ale často se právě na internetu objevují třeba 310 Ah nebo 314 Ah, a když teda někde uvidíte, že je to víc než 304 Ah, tak se s největší pravděpodobností jedná o podvodníka. Už to je první náznak toho, že od toho bych to asi úplně nekupoval, protože oficiální značení je 304, víc toho zatím neudělali, aspoň to, co jsem si zjistil já. Prostě když uvidíte 304, je to obchodník, který by vám měl nabídnout to, co vám dodá. Pokud tam bude víc, tak byste měli zpozornit. Já jsem právě na začátku vybíral ty největší, ono to tak láká. Koukne si člověk prostě, že tam je 314, si říká super, prostě budu mít o kousek víc, ale ve výsledku to tam opravdu není potom. Jenom těch 304 je maximálně, takže když vybíráme, tak 304 tam musí být napsaný. Jiný vyšší čísla pravděpodobně se jedná o podvodníka. Co se teda tady u těle těch baterií děje, je to, že ty baterie, jak mají velikou životnost, že mají vysoký cykl nabíjení, až teda na těch 3500 cyklů, tak se používají třeba v nějakých aplikacích, kde mají 10 let a potom je vyhazují. Že oni zjistili, že vlastně i potom, když to vyhodí, nebo když to vlastně vymění po těch 10 letech, že mají třeba ještě 50% kapacity. A toho zneužívají právě ty čínský obchodníci, že vám můžou prodat tuhletu baterii, která už byla někde použitá, a je to vlastně baterie, která se vyhodila z nějaký aplikace. A to se často děje, že vlastně obchodníci prodávají baterie, které už byly použité. Já doufám, že jsem vybral dobře, protože jsem na tom strávil strašně spousta času, projížděl jsem různý diskuze, koukal jsem různě po internetu, abych našel toho správného výrobce, který mi tyhle baterie dodá. A nakonec jsem tady jednoho našel a doufám, že to tak bude. Ještě jsem je neměřil, takže nevím, jak na tom jsou, ale zatím to ukazuje na to, že by to snad mohlo být všechno v pořádku, doufejme. Takže pokud budete nakupovat, důležitý, abyste se podívali na to, jestli má 304 Ah, jakékoliv vyšší číslo bych zatím nebral, až potom třeba udělají nějakou vyšší řadu, tak to je něco jiného, ale pokud se bavíme o 304 Ah, tak pokud bude jiný číslo, dal bych si pozor na toho obchodníka, ale samozřejmě se těžko hledá, takže já jsem šel potom na doporučení, na internetu jsem si našel více doporučení a toho obchodníka jsem kontaktoval a baterie jsem si nakonec koupil. Když se dostáváme dál, každý článek má 3,2 V. To napětí se může pohybovat mezi rozmezí 2,5 až 3,6 V. U těchto baterií je dobré kontrolovat tady tenhle vršek. Tady najdete QR kód, tady najdete číslo, které se zadává do jedné webové stránky, kam když si to číslo zadáte, tak vám vyjedou údaje o té baterii, kdy byla vyrobená a nějaké další informace. Každopádně ty QR kody můžou být dva typy, na té stránce to máte krásně popsaný, takže zadáte číslo a zjistíte, jak na tom ta baterie je. Často se stává u obchodníků, že ten QR kód přelepují nějakým jiným QR kódem, takže na to je taky dobrý si dát pozor. Další věcí, tady to okénko, co tady je, tak se na něj podívat, jestli je nepoškozený, jestli je to čistý, jestli to není mokrý. U mých 4 baterií to vypadá všechno v pořádku. K tomu jsem ještě dostal takovéto plíšky, které se pak právě dávají do toho spojení. Jestli ty baterie spojíte a k tomu mám ještě matičky. Každopádně tohle jsem si objednával ještě navíc, ne každý výrobce to tam dává, může, ale dává třeba jenom pár omezených počtů, já jsem si objednal víc. Pro jistotu, kdybych chtěl udělat jinou konfiguraci, protože jsem v té době ještě vlastně nevěděl, jakou konfiguraci si tady budu tvořit, takže jsem si jich radši objednal víc. A naštěstí obchodník za to nechtěl více peněz. U těch baterií je dobrý kontrolovat stav teda. Když se na ně podívám, tak aby byl krásně rovný, nebyl nikde vyboulený, protože když bude vyboulený, je tam pravděpodobně už nějaký problém a bude mít nižší kapacitu.
takhle když je vyrovnám vedle sebe, tak jsou krásně rovný. A teď si asi říkáte, že mám docela velký soláry na to, že mám 4 baterie. Ono už teď je to docela dost, ale my už nejsme starým. Jelikož nejsme troškaři, tak jsme si jich koupili víc. Tady jsem k ním ještě dostal destičky, které se dávají právě mezi to. Opět jsou tady krásně zabalený. Tak a máme tady 8 kusů těchto baterií, což už je poměrně dost. Já jsem tady u toho dlouho přemýšlel nad tím, jakým způsobem je spojit, protože pokud máte 4, tak tam je to jasný. Tam uděláte 12 V a víc variant z toho už neuděláte. Takže pro mě byla volba prostě dát tam 8 baterií. Tady u toho se to dá řešit více způsobama. Takže tady máme 12 V a tady máme 12 V. A teď bude záležet na tom, jakým způsobem to propojíme. Pokud to propojíme tak, že tady vytvoříme 12 V, tady vytvoříme 12 V a celé to spojíme paralelně, tak získáváme 12 V a 608 Ah. A nebo když je spojíme takto, že všechny spojíme do série, tak získáváme 24 V 304 Ah. A teď je otázka, jaká varianta bude pro vás nejlepší. Pro mě, jelikož my máme v plánu napájet velký spotřebiče, tak je vždycky lepší se dostat na co nejvyšší napětí, což tady v této kombinaci by nám dalo 24 V. Ale zase u dodávky jsem řešil to, že když si tam dám 24 V, tak je právě problém v tom, že už se mi tam mísej napětí. Mám tam přední baterii, která je na 12 V, pak tady budeme mít 24 V a jelikož chci nabíjet z alternátoru, tak budu muset řešit převod. Musím prostě z 12 udělat 24 a další věcí je to, že v dodávce budou spotřebiče na 12 V, jako třeba ledky nebo jakýkoliv další jiný spotřebič, ať už třeba USBčka, který jsou na 12, pokud je nedáváte přímo na 5, tak to trošku zkomplikuje situaci, jako mě. Není to tak velký problém, ale je tam taková komplikace. Proto jsem ze začátku přemýšlel nad tím, že si tam dám 12V kombinaci, že si tam udělám 12V sestavu, ale problém je v tom, že pokud budete chtít potom napájet velký spotřebiče, tak máte potom velký proud. Když to dáte na 24V, tak ten proud máte poloviční. Když máte velký proud, je potřeba volit veliký kabely a stává se to víc nebezpečný, pokud to uděláte špatně. Každopádně já jsem teda nakonec zvolil to, že uděláme 24V soustavu. Holc jsem se smířil s tím, že budu muset ještě řešit nějakým jiným způsobem, jak tam získat 12V a jak z alternátoru získat těch 24V. To bude ale pro dnešek vše. V příštím videu si baterie proměříme, podíváme se na jejich stav a následně si uděláme balancování. Zkusím vám celé shrnout, jak se to vlastně dělá a povíme si o tom, proč to vlastně musíme udělat. Tak se mějte krásně a já se těším opět příště.